jsem ještě nepřipravená. Dneska je ten den toho výročí nebo té oslavy toho obnovení slibu a tak. Takže já od rána jsem psala slib. Už jsem se stihla skoro pohádat s mámou. A kdy přijedete? Jak to bude? No a půjdete se psy? Tak to teda, jestli chcete být s náma, tak ale táta, až se vrátí, tak půjde se psy teda, protože to já jsem si to představovala teda jinak. Takže teď musíme vyřešit prostě ty psy. No ale je to strašně napínavý. Já si teďka musím vybrat outfit, který si vezmu na sebe tak, abych tam potom byla, protože je budu vlastně oddávat, tak potřebuji být nějak vypadat, jo. A nechci, aby to bylo podezřelý, jako kam jste se jako vyšňořili nebo takhle. A hlavně tam ty pejskové a tohle, já tam jezdím většinou jako v teplákách nějak velmi pohodlně oblečená. Takže si musím najít něco, co si vezmu na sebe, jakoby až se zavolá překvapení, takže to na sebe hodím a jdu prostě k tomu, k té slavobráně, jo. Takže to musím vymyslet. No a plán je takovej, že ve 4:45 se všichni sejdu na parkovišti, no, takový velký parkoviště tam je u baráku, a půjdou potichu s Matým do baráku. A v tom domě je to vlastně tak, že je suterén, potom první patro, to je to, co rekonstruujou, takže tam to bude, a potom je byt nahoře, kde vlastně rodiče, kde já jsem vyrůstala, kde rodiče teďka bydlej. A já je budu muset udržet dole, tam v té místnosti, kde je krb a psí pokojík a to, tam vždycky se, jakoby sedáváme, že jo, tak tam je budu muset udržet, potom Maty mi dá zprávu, a jdeme, já jim řeknu, pojďte mi to ukázat a jdeme tam. Jenomže to se musí všechno povíst, to tam nazdobit, nepohádat se s rodičema. Do té doby, než přijdou všichni, tak je udržet prostě v tom baráku. Což nevím, jak úplně udělat. Nebo teoreticky se domluvit s tátou a jde teda s pejskama ven a na tu pátou se musí vrátit, protože tma, jenomže on s nima chodí klidně i pod mě, jo. On jim dá svítící obojky a jde s nima ven. No tak prostě nevím, jak to udělat, jako jak je zabavit na tu dobu. No uvidíme, budeme za chvilku vyrážet, musím ještě stihnout plno věcí. Ještě musím pro kytku, pro dort, pití, bublifuky, balónky, cylinder, ten snad si pamatuju, kde je, ten můj jezdecký, nějakou bílou vlečku, hudba, stativ bereme tady, slavobránu bereme tam a prstýnky musím sehnat. Takže chci takový ty z toho automatu, jak otáčíš, víš, jak hodíš tam 5 korunů, nebo za mýho dětství se tam hodila 5 koruna, teďka se tam hodí třeba, nevím, kilo, nevím. Takže to chci sehnat a no bude to náročný. Obzvlášť, když je máma jako naštvaná, ta úplně zhořivě mi potom psala ještě SMSku. Takže a Maty, to je super, čím víc je naštvaná, tím líp, jako, no, tak já nevím. Tak tím víc bude překvapená, že jo. No a vlastně jsem si zmotala do copánku, mám 4 copánky, dala jsem si to do drdu a dám si přesto jenom čelenku, protože zase jak mít upravený vlasy, když tam budu s pejskama, tohle se to zase, jak si to nějak to seš nějaká načesaná, to úplně slyším, jo, že by táta řekl. Tak jsem to vyřešila teda tímhle tím způsobem a teď musím teda vymyslet ten outfit, musím si to na sebe vzít, jestli to vypadá dobře, to, co mám vymyšlený. Hlavně jakoby já bych se oblíkla samozřejmě 100krát jinak, ale převlíkat si tam šaty nebo něco, nechci se převlíkat, chci, aby to bum bum bum, jo, ty lidi prostě jedou dálku, napad sníh, takže cesta je hrozná a chci, aby to prostě odsejpalo to, co mám pro ně připravený já, samozřejmě, když tam budu zůstávat, některý určitě tam jako vydržej do dlouhé noci, to je mi úplně jasný. Tak nechci, ale chci, aby to odsejpalo, aby to nebylo, že čekali prostě 10 minut, než oni přijdou, nebo než s nima přijdou a potom ještě se budou půl hodiny převlíkat, jo, jak to bývá na sorbách, čumíš, dostaneš hlad, čumíš dál, takže to chci, aby to bylo ráz na ráz, takže musím vymyslet něco, mám něco připraveného, jak si to spolu zkusíme, jo, pak se budu teprve malovat, no a ty vlasy budu mít zatím takhle, potom si to jenom, mám to vymyšlený. Že řeknu, mě už to bolí úplně ty copánky, že si vymyslím, že v tom mám nějaký přípravek, který je potřeba zaplíct do copánku, jo. A ať mě nechají. A potom budu dělat tak nějak před tou pátou. Mě už ta hlava bolí, já si to asi rozpustím, co? Tak si to rozpust, to úplně vidím tu mámu, tak si to rozpust. Táta pomlaská významně, ježišmarja, to je blbe. A si to rozpustím. No a dám si tu čelenku, to bude dobrý, snad. A hlavně já, není to kvůli mě, že jo, ale chci, abych byla taková táta, třeba nemá rád černou, jo, takže já na sebe ale budu mít černý sako, si myslím, nebo vymyslím nějaký, já nevím, já jdu se na to podívat, jo. Já jsem si právě myslela, že bych měla, že to sáčko a tu sukni si dám do tašky, přes ty končucháče si vezmu tepláky, no a tady, že jo, přes tohle stotílko prostě nějaký mikiny, no, to by to sluší, to takhle může být celou dobu, no, mám krásný.
Červenka, to se k tomu hodí, tahle to ne. Ková se ho nosí. A tohle jako účest, nebo to bežím rozpustit? Ne, to se rozpustím. Jo, dobře. Tak jdeme na to. Tak jo. Musíme jít. Jo. Nikdo nic netuší. Takže Maty se ještě vrací pro proslov, který mi vytisknul a já jsem začala být dost nervózní, protože mi dochází, že fakt ty rodiče budou chtít, aby ty psi šli ven a budou chtít, aby ten táta je vzal, až se vrátí, takže a Maty říká, to ne, zapadne někde, nebo pes uteče, nebo něco a teď tam ty lidi budou prostě trčet, takže jsem z toho dost nervózní, jak to zahrát. Přemýšlím nad tím, že bych se pohádala třeba s Matym před rodičem a to se nikdy nestalo, takže bych se mi nějak rozptýla. Já vůbec nevím, jak je udržet prostě pohromadě s náma. No. Abych měla jistotu, že se v půl pátý vrátí, než dát po někam na pivo na něco. Takže další update. Kamarádky píšou, že mamky kamarádky dvě, jedna je nemocná, druhá je vlastně nějaký nemocná, tak ty píšou, že ale pošlou video. Jo, odpoledne mamce. Tak jsem říkala, hlavně neposílejte video, jako ona to do pěti nebude vůbec vědět a já jsem úplně nervózní, aby to někdo neprokec, jakože Alenko, vím, že dneska máte ten velký den, úplně to vidím. Bohužel ne. Pro boha, já jsem fakt nervní, máte teďka schání prstínky. Zastavili jsme u Teska takový ty automaty, jak tam jsou. Doufám, že tam nejsou jenom nějaký hopíky nebo tohle bublifuk, nevím, kde se ženou, kde jsou jako tyhle věci, vůbec nevím. Já jsem si to mohla připravit předtím, ale kdy mi řekni. Ne, to bude v pohodě. Ne, já vím přesně, kam mám jít, co mám dělat, jasně, dobrý. Uh-huh, dobrý. Maty je pořád pryč, takže možná to tam mají. Já si myslím, že tam někoho prosí, ať prostě, že potřebuje pro svou snoubenku prstínky nebo něco takového, že se jdeme dneska vzít na tajňák. Víš, jakože neposlal mě. Si tak myslím, no. Už jde. Tak co? Nekecej! Hustý! Ty jo, super, děkuju, milá. Super. Musí to být prstínek, teď jsem mu točil po druhý. Yes. Super, fakt, že takový neštěstí si měl, jo. Ty jo, no jasně, oni tam bývají dohromady různý věci, viď? Ty bys tam taky mohl naházet liter a furt nic. Takže kytku máme, pití máme a jedeme se najíst, viď? A pro dorta. No. Paní se úplně divila. Paní úplně. A jako, jakou kytku chcete do ruky? A já na výročí. Jo, svatební. No, nezapomínáme na zdravou stravu, že? Honem, makam. Jsem se klidně venku. Nemůžu chodit. Počkej, nevezmu to tady máš? Nebo? Takže tady tu slavobránu my potřebujeme vypreparovat a máme už jenom hodinu. Vejď? Jdem na to. Počkej. Tak my to tam. Uděláme tam video prohlídku. Veš? No. Můžeš taky něco promluvit. Třeba. Vtipnýho. Tak můžem. Tak. A co mám dělat? No běž a ukazuj. Jo. Ukazuj, no. Běž? Co je? Sam běžte doprava do ložnice. Já si vás tam připravím. Tak. To se vás širou boudu. Tady jsem. Vyber si. Který chceš? Vyber si, který chceš? Bílej, dobře. Tak. Já se tady udělám krásná. Ty se taky uděláš krásná, ale to musíš. Musíš tatínku vidět, ty mám celý brd. Tak. Ty. Si vyber, který chceš sáčko, tady jste takový samotný.
Můžeš jít rovnou jezdit. Počkej. Tady máš šaty. Jaký šaty? Jsi se zbláznila. Na svatyní. Bože. Radínka. Tak, krásněnka. Je ti to i přes prsa? Tatínek se jako? Co tam odbíle? Motýle, to je velká hlava, ty. Motýle, to je velká hlava, ty. Tady mám to, ty. Tak, čekej. A tatínek sáčko? Bude nebo nebude? Jo, sáčko. Tam už jsem tam. Tak teď počkej, pojď se dá asi povolit. Po to dřeva to není až tak elegantní. Tam jdeš nikam teď. Já jsem si ten celý vždycky zachytávala za culík na lele. Kapesníček si já bude necháš takový kolik. No jo, fešák. Tak počkej, tak já to tam... Počkej, tak... Tak vydržíte si tak... Tak ještě počkejte chvilinku. Počkejte chvilinku. Počkejte chvilinku. Vás vidět pohromadě i po 35 letech. Při vašem prvním obřadu jste možná slyšeli slova jako společně budete zvládat radosti i těžkosti života. A vy jste tehdy naslouchali s odhodláním ty těžké časy zvládnout společně, jako vás vyzýval oddávající. Netušili jste, co vás čeká. Ani jste možná pořádně neznali sami sebe, natož jeden druhého.
Protože jste se od vašeho prvního setkání na chvíli hodně změnili. Změnila vás doba, vaše zážitky, změnil vás život, změnila jsem vás já, vaše dcera. Museli jste čelit mnoha překážkám, které bylo tak těžké zvládnout. Přesto jste si vždy udělali čas a nabídli pomocnou ruku i mě, abych za ty překážky mohla skočit k vám. Nikdy jsem od vás neslyšela slova sebelítosti, i když bylo nejhůř. Svazek, do kterého jste před 35 lety vstoupili, měl velký význam nejen pro vás. Měl význam i pro mě, protože díky vám věřím v lásku na celý život a vidím, co láska je. Láska není jen společný smysl pro humor. Láska je, když se směješ stále stejným vtipům dokola dokola. Láska je, když trpělivě čekáš u auta, když se maminka po šesté vrací ještě pro něco do baráku. Láska je, když něco opravíš, aby to nemusela dělat ona. Je to těžký. Láska je, když jí ve svém volnu pomáháš v její práci. Láska je také trpělivost při čekání nad teplým jídlem, až se tatínek konečně dostaví. Do lásky patří i starost, i když se projeví uječením, kde jsi byl. Láska je, když po zbytek života hledáte způsob, jak spolu vycházet líp. Malé děti o svých rodičích říkají, že mají nejlepší mámu a tátu na světě. Já to s rukou na srdci můžu říct i teďka, když jsem dospěla. Už jen to, že spolu stojíte po boku v jedné místnosti, je pro mnohé z nás inspirací. Moji tati, děkuju, že jste si mě udělali, že jste to spolu vydrželi, co je na vás moc pyšná. A nyní, prosím, si obnovte své sliby. Tatínku, mohl by si mamince slíbit, to se domluvte, co chcete. Po těch 35 letech zkušeností, co byste si tak mohli jako navrhnout, co byste zkoušeli třeba si slíbit? Že to spolu se vzvíme už. No, krásně. Já jsem už vykrvnul. Tak, Petře Žáčku, bereš si opět moji maminku Alen Žáčkovou? Ano. Maminko, bereš si opět mého tatínka Petra Žáčka? Ano! Ano! Můžete ženíku políbit nevěstu. Nyní vás prohlašuji za znovu manžela.